Zdravím vás z brněnských Vinohrad, kde mám pro vás v nabídce krásný třípokojový byt. A teď se na něj pojďte podívat. Byt je dispozičně řešen jako 3+1 a jeho velkou výhodou jsou samostatné neprůchozí pokoje. Nespornou výhodou tohoto bytu je, že je orientovaný na 2 světové strany, přičemž obývací pokoj, hlavní ložnice a kuchyně jsou směrovány na východ. Jeden z pokojů můžete využít jako dětský pokoj, anebo jako pracovnu. A druhý pokoj slouží jako hlavní ložnice. Koupelna je samostatná a je oddělená od toalety. Lokalita, ve které se byt nachází, je velmi žádaná a nabízí kompletní občanskou vybavenost. Od školek a škol po obchody a bezproblémovou dostupnost MHD. Jen kousek od bytu se nachází přírodní rezervace Hády, která nabízí ideální podmínky pro procházky i běh v přírodě. Tento byt v nabídce určitě nebude dlouho, tak se ozvěte a domluvíme se na prohlídku. Za Explicit Reality Alice Nováková.